nepatrná společnost NVR od začátku roku ztratila 70%. Před 5 lety, kdy vstupovala na burze, tak stála dokonce 450, dnes stojí kolem 32 korun. Firmu vlastní miliardář Bakala a podle vývoje kurzu to s ní nevypadá vůbec dobře. Tady před očima se nám vypařuje hodnota té společnosti. Může se NVR ještě uzdravit, nebo je to odepsaná společnost? Tak já bych asi pro posluchače řekl, že akcie stály až 620 korun. Jsem skutečně veterán, tak si to pamatuji. Ale aktuální situaci, ta společnost je opravdu ve velmi složité situaci. Částečně je to díky společnosti jako takové, kdy má problém s těžením suroviny, kdy musí jít strašně moc do hloubky a jsou tam výrazně větší náklady než u konkurence. To je zásadní a to asi OKD není schopno změnit. A následně samozřejmě s tím spojený pohyb na trhu s uhlím, kdy samozřejmě to uhlí dostává poměrně hodně zabrat díky zemnímu plynu, který se těží především v Americe. Jsou to ty břidlicové plyny a to má velký vliv na cenu uhlí. Takže NVR je trošku v tomto smyslu chycena tím trhem. Na druhou stranu, já si osobně myslím, že manažeři trošku zaspali, kdy tady tyhle informace byly poměrně dost známy a restrukturizaci ve firmě mohli začít provádět daleko dřív. V současné chvíli je to o tom, jestli NVR bude stačit dostatek financí, které aktuálně mají. A máme spočítáno, že ty finance vydrží v nejlepším možném předpokladu. Pokud se nestane nic na trhu víc, tak do 2 let bude NVR bez peněz. To znamená, že ten vliv je teďka takový na burze, jaký je, a to je započítáno.